Zdravím dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítám vás Forexin u mého nového videa ze hry Shakes and Fidget. My se nacházíme na serveru s2.sovigin.cz na specím sechu Magi, Emery a dnes budeme splachovat. Takže my nebudeme vůbec zdržovat, máme úroveň naplnění tisíc tisíce, jestli se nemýlím. Nemýlím se, ale tohle to mi vadí, tahle mistr stovka čapka, vip, věš, to hajzlu, no ty se nesmíj moc. Dobře, takže jdeme do vejcka, jak jsem říkal, máme tisíc tisíce, takže zatáhneme za tuhle to tajemnou šňůru od hajzlu, takže úplně tam udělám jako takové to napětí, já si zavírám oči, tak 3, 2, 1, jinak je to 100% epic, máme 18. auru, takže doufám, že bude na 300, takže 3, 2, 1, prosím, ať je to na 300, prosím, to není normální tohleto, tohle není normální. Řekněte mi, že to není normální. Napište mi do komentářů, že to není normální, protože já nevím, fakt. Je tohle normální, abych 3 splachování po sobě mi padl obvazový materiál mumie? Je tohle to normální? 3x po sobě, to už je 4x, to už je 55 360x. Tohle není normální, takže prostě tohle to hodím tady magickému Markovi a udav se tím prostě. Tady máš na guláš, prostě a čest. Dobře, takže já se s vámi loučím, ahoj, ano, tohle není normální. Čus, dejte mi tam odběr, čus.